Proč a kde to bylo poprvé? Povídále, chlapče, nechtěl by si z nějak přivydělat. To je dobrá brigoška, že jo? No, tak dělal jsem průsery, no. Jsi mohl třeba rozjet úplně jinou kariéru, jako. No to jo, no, ale já se tady ožeru a mám to daleko domů. Přijel do Hradce a bylo 150 lidí. Já nevím, co je to napadlo v té době, to vůbec jí, jo. Zbalí se lové, jde se domů, že jo? Afterparty v Praze, Blue Lightu.